Takže lidi, já vás zdravím u dalšího dílu. No, je to spíš taková ukázka. Ukázka nových policejních aut, které tu fakt seknou. Víc než ty české, ne, že by se mi nelíbily ty Radimové. Jenomže české auta v New Yorku a v Americe tady je to trošku divné. Takže tady je Ford Crown Victoria. Tady nějaký Chevrolet, Police, jakž tam, NIPD, blabla, to je nějaký výpomocné vozidlo, nějaké výpomocné vozidlo. A hezký tady, Chevrolet další, tohle taky pěkné auto. Dále, tu už asi není nic, ale jak vidíte skin, no tohle. Skinny, tak dejme tomu, asi dám tohle. Enter. A máme nějaký výjezd, tak se na to podíváme. Počkat. Ty majáky, tady mám taky jinší. Snažil jsem se najít nějaké newyorské, no, nevím. Tyhle mi nějak extra newyorské nepřipadají. Ale to je úplně jedno. Zatím to celkem ujde, no. Mně tohle stačí. Tak. Jsem zde. Čepičku na hlavičku. Tak, alt U. A jdeme. Počkat, taser, já tu mám vlastně ještě taser. Taser. Já jsem to minul, no to jen. Tak jak už jsem říkal, skiny mám stále tyto, no nějaké newyorské jsem teda neobjevil. F9 dávám, jakože si ho vezmu sebou na stanici, tak ho převezeme. No, sedej. Jak vidíte, výhoda ELS systému je, že máte jakoby nerozbitné auto. To už, ale myslím, že víte. Když s tím nabouráte, tak z ELS, tak se vám nic nestane, ale jakmile máte ty majáky vyplé, tak nabouráte, tak se vám to rozbije, ale to už víte určitě. No. Dobře. Pokud byste hledali, tak tady tyhle vozidla, tak já možná sem dám ten link, nevím, jestli ho najdu ke stažení těchto vozidel. Jak vidíte tady, no to jsem vám všechno ukazoval ty auta. No tohle je vlastně jenom taková kratší ukázka. Pokud byste teda hledali, tak a pokud bych to nedal do popisku, tak na gta4-mods.com to najdete pod, myslím, že emergency vehicle pack, emergency mod pack, nevím teď, nějak takto. Jsou tam vlastně takové auta, hasičské, ambulance, prostě všechno. Jo, tady máme nějakou sebevraha, snad se mi to povede, už jsem přišel jak... Už jsem tomu přišel na kloup, chy. A jenom snad se mi to povede. Tady u tohoto musíte být velmi pohotovi. Počkat, mám nové ty. Jsem si akorát nahradil ty zvuky výstřelu. Jsem zvědavý, zrovna to vyzkouším. No, tady na tomto ale, na tom sebevrahovi asi ne. Sakra, no, no do prčic. Sakra. No, musím mačkat, když je to na, to na té zelené čárce. Mně se to jednou povedlo. No. Sakra. Udělám to takový střík a ukážu vám další vozidla. OK.
Okej, tak jsem opět tady. Hups, pardon. Nevhodná chvíle. Hoho. Tyjo. No, pojďme. Máme na to celý den. Teď vám předvedu teda. Co pak tu máte? Jo, Chevrolita. Tak dejme tomu tohle, ale trošku čistšího by to chtělo. No. Dejme tomu. Tady vidíte LCPD trafik dopravní a tu je toho hodně. Počkej, dáme zpět a tu je normální polis. A teďka tu je ještě nějaký ten pomocný, no. A tak, ale to se všechno řídí stejně. Tak já si vezmu tohoto. A projedeme se v něm trošku. Paparapapaparapa. Tak máme tady výjezd. Nějaký náhodný. Tak si tam koukneme. A, celkem blízko. Jíha. Já tu nikoho ale nevidím. Ej, ale toto se mi nelíbí. Co když budou ozbrojeni? Já se bojím, že oni budou ozbrojeni a začnou po mně střílet. No je dobré. Není to tak hrozné. OK. Tak. Dobré, to bychom si předvedli další vozidlo a teď se přesuneme na další. Takže nyní si ukážeme tady tohohle Chevrolita. Ovšem rád bych podotknul, že pokud byste našli nějaké skiny newyorských policistů, no sice já jsem si to nenahracoval, protože já jsem žádné jiné nenašel a tohle, tyhle skiny se k tomu hodí asi nejvíc, no. Takže pokud byste chtěli, ne pokud byste chtěli, no prostě pokud byste znali nějaké newyorské skiny, tak mi prosím vás napište nebo pošlite odkaz, jak to vypadá. Ty vole. Ty vole, ty vole, ty vole. Volám zase. Oh fuck, fuck. Tyjo. Krise. A slyšíte výstřely nové? Fuck it. Oh yeah, zase ho jednotka je zde. Sakra. Oh headshot. Tak si vyzkoušíme i další zbraně. Zvuky výstřelu. Aha. Au. Tohle zní jak? Taky ujde. Shit. Ty socko. Tohle to je bachor. A na tohle si brve. Například. Oh yeah. Ok, to je další vozidlo a... to bylo další vozidlo a teďka vám ukážu to poslední. Takže a nyní vám ukážu poslední vozidlo. Sakra, ne, ono to láglo, tak neukážu. Ale to jste viděli, myslím, tam v tom prvním, no to je jedno. Ach, pane bože, proč? Jej.